Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmer. Případy detektiva Murdocha. Velké rozčarování. Dovolíte? Vždyť vám to neuteče. Promiň. To jsem se lekl. Pardon. Tak vy jste opravdový. Jsem George Crabtree. A vy? Jo, výborně. Dámy a pánové, usaďte se na místa. Sám kapitán Joseph Bernier je připraven zahájit svou přednášku. To, co nedokázali Švédi ani Jenkyové, dokážu já sám. Tam, kde si Franklin zanechal svou duši, zanechám já svou vlajku. Kanadskou vlajku. Stanu se prvním mužem, který stane na severním pólu. Děkuji. Co jsme zmeškali? Jen celou výstavu, pane. A začátek přednášky. Dámy a pánové, jste Irlanda. Musíme žít způsobem, na jaký jsme zvyklí. Moderní rodiče v moderní době. A vás žádám, abyste rovněž zvážili příspěvek na tento smělý plán. Zvážíme malý příspěvek? Můžeme. To pak bude Roland vyrůstat v Kanadě, jejíž hranice bude sahat až k severnímu pólu. Srdcem každé dobré expedice je její posádka. A já mám tu nejlepší na světě. A také mám tuto úžasnou loď, Arctic, nad kterou není. Hned první plavba prověří její schopnosti, stejně jako ty moje. Promiňte, je trochu neklidný. Asi ho vezmu na chvíli ven. Inuité, já s ním půjdu. Nebo eskimáci, zůstaň, já to zvládnu. Nám ukázali, jak se s tím po ledu pohybovat. Pane Blair? Pryč s tím! Tak dejte to pryč, sakra! Omlouvám se, dámy a pánové, to je nějaké nedorozumění. Další obrázek, pane Blair, prosím. Nerozumím. Bože, co tam s tím děláte, Blaire? To je skandál! Na co jste myslel, chlape? Zkazil jste mi celou prezentaci. Tady je v ohrožení budoucnost celé Kanady. Pane, myslíte, že to měl připravené? To si rozhodně nemyslím, George. Nechápete to? Někdo se velmi důkladně snaží sabotovat moje expedici. To je možné, ale... Chtějí zastavit financování a mě připravit o loď. Chtějí to celé zastavit. Osud naší Kanady je v ohrožení. Sám jste přiznal, že pod vaším velením zemřel muž. Muži při takových expedicích umírají každou chvíli. Celé posádky umírají. Slyšel jste o výpravě Johna Franklina? Ovšem, ale v tomto případě vám někteří přičítají osobní odpovědnost. Hloupost! Než začnu vyšetřovat jejich sabotáž, musím posoudit hodnověrnost jejich obvinění. Jste blázen, když si dovolujete něco takového naznačit. Čím dříve začnete s tím bláznem spolupracovat, tím dříve se zbavíte podezření. Dobře. Chcete vidět to tělo? Vy máte tělo? Jo, tady v pohřebním ústavu. Takže vy jste členem Bernierova týmu? Ano, jsem fotograf.
A natočil jsem pár záběrů z jeho poslední expedice. Ty v tom automatu? Ano. Líbily se mi. Děkuji. Pořídil jste snímky toho mrtvého? Hned poté, co našli jeho tělo. Takže jste taky řadil snímky do projektoru pro tu prezentaci? Ano, ale ty, které obvinují kapitána z vraždy, jsem tam nedal. Jmenoval se Arthur Pimblett. Stál při mém boku jako přítel při všech mých výpravách. Byl to nesmírně vzdělaný muž. Sloužil u mě jako navigátor i doktor. Bude mi chybět. Jak zemřel? Kdykoliv loď kotvila, Arthur prozkoumával okolní oblasti. Sněl o tom, že objeví nové druhy zvířat a rostlin. No, ale z té osudné vycházky už se nevrátil. Zabloudil? Ano, možná, že ho zasáhla sněžná slepota a že tam umrznul. Jak dlouho po svém zmizení byl nalezen? Po 4 dnech. Pátrání mě stálo vzácný čas. Musel jsem se otočit, jinak bych riskoval, že dojdou zásoby. Prý je tělo k dispozici. Ano. A teď se lejí. Dá se to tak říct. Teď už musí být ve značném stádiu rozkladu. Zemřel před 3 měsíci. Zakonzervoval jsem ho za použití soli. Ale obávám se, že teď už není takový fešák, jaký býval. I tak se už nemůžu dočkat, až ho uvidím. Pánové? Ahoj. No, jenom doufám, že je lepší patolog, než je matka. Co jste říkal? Ani neví, jak to dítě držet. Oho, ale za... Ne. Pro mateřství není stvořená. Je moc hubená. Monsieur Bernier. Moje paní je pěkně stavěná. Chci mít jistotu, že přežije kruté mrazy, když jsem pryč. Monsieur Bernier, ta patoložka je moje žena. Oh. Proti gustu? Kdo mohl mít zájem šířit, že pan Pimblett zahynul vaší vinou? No kdo? Švédové. Bjorn Nordenskjöld. Chce mě porazit při dobytí severního pólu. Taky proto je v Torontu. Jak se zdá, vaše promítání nemělo zrovna úspěch, pane Bernier. Snad teď nepřijdete o loď. A co posádka vodíkového balónu, který jste vypustil k pólu? Už je to 6 let a nikdo o ní slova neslyšel. Neoznačíme snad tohle za neúspěch? Pól bude náš, ne party kanadských hlupáků. Jsem největší mořeplavec v současnosti. Proč lezete na mou přednášku? Vy jste tak akorát odulej, čuj! Severní pól patří Kanadě! A už chápu. Rozklad byl doopravdy pokročilý. V kombinaci se solí, která ho měla konzervovat, došlo ke zcvrknutí, k mumifikaci. Koukám, že ho koupeš. Doufám, že by lázeň v hydroxidu sodném mohla částečně vrátit tělu původní tvar. To je velmi chytré, Julie. Už si to dělala? Ne. Ale kdyby se to podařilo, mohla bych získat lepší obraz o okolnostech jeho úmrtí. Dobře, takže si počkáme, až se pan Pimblett vykoupe. A nechceš znát příčinu smrti hned? Hned? Na průzkum okolí se mohl vydat, jak uvádí pan Bernier, ale nevěřím, že by umrznul. Byl uškrcen. Při předběžném ohledání jsem odhalila frakturu jazylky a okolní chrupavky. Uškrcen? A provazem nebo ručně? Nevím, na pokožce je mnoho barevných změn, aby šli rozpoznat podlitiny. Smrt toho muže nebyla náhoda. Já ho zkoušela uhlídat. To není vaše chyba, slečno. Trošku jsme se zapovídali. Myslím, že pitevna není pro dítě nejlepší místo na hraní. Postarej se o něj, než to tady dokončím. Uškrčen? Ale vždyť to přece není možné. Arthur Pimblett byl zavražděn, kapitáne Bernier. Vy o tom nemáte tušení? Tu otázku považuji za nedůstojnou. Co kdybyste podrobněji rozvedl okolnosti jeho zmizení, kapitáne? Jak jsem už řekl, Arthur se vydal na průzkum a už se nevrátil. Má posádka ho hledala, ale už bylo pozdě. Kdo ho našel? Jeden inuita, člen posádky, Nunik.
Nesl ho. 5 kilometrů až na palubu. Mohl mít on zájem na Pimbletově smrti? Kdepak. Arthur měl k Nunikovi blíž než kdokoliv z nás. Byl to jeho nápad přibrat do posádky domorodce. Vy jste z Quebecu, že? Co vás přivedlo do Toronta? Tady se Arthur narodil. Měl by tu být i pohřben. A taky doufám, že tady za něj najdu náhradu. A uděláte tu veřejnou sbírku na další expedici. Pokud budeme mít ještě nějaké otázky. Oh, jistě. Jistě, inspektore. Kdybych byl jakkoliv zapleten do Arturovy smrti, opravdu si myslíte, že bych vám dobrovolně vydal jeho tělo? No, své pochybnosti o erudici naší patoložky jste již vyjádřil. Děkujeme, kapitáne, vyprovodím vás. Díky. Vy tomu kapitánovi nevěříte, že ne? A vám přijde sympatický, což mě zaráží, když vím, jak smýšlíte o Francouzích. On není Francouz z Francie, je to kanadský Francouz. A až získá severní pol pro Kanadu, získá ho i pro britské impérium. Jistě. Pro Krista, Merdoku, puste mě k tomu. Pojď, Rolande. A hop. Vy nevíte, jak chovat? Posadit na koleno a houpat. Bu. Funguje to, pane? Jistě. Nechám Crabtreeho vyslechnout Bernierovu posádku, jestli podpoří jeho verzi. Já nemůžu nikam, pane, ani nic dělat. Jen tohle. Vítejte mezi otci. Uškrcen? Kdo to mohl udělat? Na to se snažíme přijít. Pane Filipsi, jaké bylo vaše zařazení v rámci expedice? 3. důstojník, i když mám mnohem vyšší post. Jaký? Kapitánův chráněnec. Stanu se jeho nástupcem. Prý jsem mu podobný a on byl kapitánem ve 20 letech. Brzy budu mít vlastní loď. Tak to gratuluju. Nechci ve 30 poslouchat něčí rozkazy. Ne, chraň Bůh. Přiblížíte mi okolnosti smrti pana Pimbleta? Derek Fruen, první důstojník křižníku Arctic. Co se děje? Snad byste mohl pomoct. Artura prý uškrtili. Vyloučeno, vždyť umrznul. Nunik našel jeho tělo a přinesl ho na loď. Bernier na něj křičel. Nevím přesně proč, ale bylo to legrační. Kapitán Bernier byl rozrušen smrtí svého přítele. Díky, pánové. Pan Nunik? Můžu na chvíli? Ano, já Nunik. Vy jste prý našel tělo pana Pimbleta a donesl ho na loď. Ano, smutný den. A když jste vstoupil na palubu, kapitán na vás křičel. Řeknete mi proč? Já říkat, že Arthur bez rukavic, ale on na rukou vždy rukavice, když on pryč z lodi. A co přesně na vás křičel? Říkat, co mě být do toho. Dobře. Díky, pane Nuniku. Jen Nunik, ne pán. Nunik. Líbí se vám Toronto, Nuniku? Ano, moji lidé nebudou věřit. To je pravda, žije tady 250 000 lidí. Rád vás provedu. Taková změna. Škoda, že Roland koupání nesnáší. Vyvádí u toho? Pokaždé. Ale možná dělám něco špatně. Občas pochybuji, jestli mám pro mateřství ty správné předpoklady. No, ale pojďte možná... se sem podívat. Posádku překvapilo, že byl zardoušen, ale i tak mám pocit, že nám stále něco tají. Mluvil jste s tím Inuitem, který našel jeho tělo? Ano, s Nunikem. Když tělo objevil, byl Pimblet bez rukavic, což bylo neobvyklé. Vzhledem k velmi mrazivému počasí. Možná byl nucen opustit loď proti své vůli. Řekl pan Nunik... Jen Nunik, ne pan. A řekl o té nesrovnalosti kapitánovi. Řekl a sklidil za to od něj pěknou řádku ostrých slov. Williame, tomu nebudeš věřit. Julie, snažíme se ho tady uspat. Promiň. To nic, Pinky. Když... jsem vytáhla, pane Pimbleta. Teď už nemusíte šeptat. Jistě.
Poslouchám, Julie. Díky té lázni se ukázalo, že pan Pimblett měl na pravém kotníku pouta. Před smrtí byl držen v zajetí. Jen jeden člověk měl pravomoc to udělat. Kapitán Bernier. Co pak je? Pan Pimblett byl spoután. Naše patoložka má důkaz. Co provedl, že si vysloužil takový trest? Chudák. Chudák Arthur se úplně zbláznil. Musel jsem bohužel izolovat svého nejlepšího přítele v jeho kajutě. V zájmu jeho i posádky. Ale jak se tedy ocitl 5 kilometrů od vaší lodi? Utekl. Připoutal jsem ho k trubce, on ji ulomil a utekl. Ví Bůh, co ho popadlo. Co se s ním stalo? Jaké mělo jeho šílenství projevy? Měl halucinace. Myslel si dokonce, že jsme v Pacifiku. Kreslil si mapy a blekotal něco o pacifických lososech. Cože? O lososech? Vždyť říkám, že byl vyšinutý. Zbláznil se do ryb. Proč jste nám o tom neřekl? Chránil jsem jeho jméno. Omlouvám se, že jsem vám to neřekl. A řeknete nám aspoň, kdo ho uškrtil? To opravdu nemám tušení. Přísahám, detektive. Jen se dohaduji, že se v záchvatu šílenství mohl ocitnout v inuitském táboře. Tvrdíte, že to vraždili inuité? Oh, nebylo by to poprvé. Dnes večer budu s Nunikem mluvit. Zjistím, jestli je možné, že to mají na svědomí oni. Nebo přímo on, Georgi. Máme štěstí, že jsme tu sehnali stůl. Je to oblíbený podnik a jak vidíte, i velmi drahý. O, ne, to ne. Moc se omlouvám, promiňte. Já, Nunik. To ne, Nuniku. Omluvte mého přítele, ještě si neosvojil naše... Nuniku! Děkuji. Pane? U nás teď všechno společné. Moje jídlo je tvoje. Tvoje je moje. Na začátku to nebylo moje nebo naše. Dnes také není. To nezní špatně. V něčem je to lepší než náš přístup. U nás se zdá, že si šplháme po zádech, abychom získali větší chleba. Bohužel. My šťastný národ. Když jsme u toho, Nuniku, umíte si představit, že by život pana Pimbletta ukončila ruka nějakého inuity? Ne. Vy ani neznáte pojem vraždy, že ne? Ne, neznáme. Ale tam, kde já najít pana Artura, tam nebýt tábory inuitů. Takže nemožné. Buď ho zabít běloch z lodi, nebo kalupalik. Kalupalik? Dovolíte? Nás by zajímalo, co znamená jméno Nunik. Vyzavřít oči? Tohle znamená Nunik. Přidejte se k nám, přisedněte si, prosím. Vy samozřejmě také, madam. Ještě jednou to samé. Tak jo. Já jsem Crabtree. Já Nunik. Nuniku, někdo by měl natočit tvůj pobyt tady. Jako tu výpravu v Arktidě, ale tady. Nunik v Torontu. Ano, Nunik v Torontu. O, otoč se a spí. Nuniku, mám důležitou otázku. Zabil jsi Pimbletta? Ne, byl to přítel. My mluvit o rybách. On je mít v deníku. Losos. Vedl jsi deník? Můžu ho vidět? Ne, deník po smrti zmizet.
si losos? Oh, báječné. Mozek jde vyndat velmi jednoduše. To bude začátek úspěšné pitvy. No, výsadu prvního řezu ponechám dnes vám. Myslím, že to asi nezvládnu. Proč ne? Mohla bych to pozvracet. To bude dobré. Pojďte, pustíme se do toho. Musíme zjistit, jestli příčinou Pimbletova šílenství nebyl nádor. Až po vás. Ten eskimák říká, že Pimbletův deník po jeho smrti zmizel. Nevíte, kde je? Ne. A proč ho vlastně chcete vidět? To, že zmizel, může mít něco společného s jeho smrtí. Pochybuji. Byly tam jen malůvky ryb. A také nějaká data. Vyznal se v tom jen on, hlavně ryby. Jak jsem říkal, naprosto se zbláznil. Ano, možná zešílel, ale to zatím tvrdíte jenom vy. Bohužel pitva nenašla na mozku nic, co by jeho šílenství vysvětlovalo. Zeptejte se mojí posádky. Pracujeme na tom, ale posádka zřejmě řekne jen to, co chcete vy. To už je teď asi stejně jedno. Na mé pověsti totiž neprávem ulpívají skvrny Arturovy krve. Nezískám dost peněz, abych se dostal k pólu. A náhradu za něj taky neseženu. Artur je nenahraditelný. Pánové? Nestrácejte naději. Jestli se Švédové zmocní pólu, tak než se vzpamatujeme, vyrazí na jich. To nesmím dopustit. Tak s námi musíte jednat na rovinu. Čím dřív to vyřešíme, tím dřív budete na lodi. Máte moje slovo. Ať se vám vydaří přednáška. Děkuji. O, nechtěl byste i vydat malý příspěvek? Co mi nabídnete? Nechápu. Přispívalo by se mi lépe, kdybych věděl, co za to. Řekněme, kyblík ledu ze severního pólu? Věnoval bych $10. Posádka moc mluvit nechtěla, ale připustili, že Pimbletovi během expedice přeskočilo. Ještě něco? Ten fotograf, pan Blair, ten tvrdí, že Pimblet byl mimo od začátku. Prý byl trochu podivín. A proč? No, říkal, že prý už před expedicí si Pimblet nasadil vegetariánskou dietu a živil se jen nakládanou zeleninou. To možná není moudré, ale nesvědčí to o jeho šílenství. Posádka tvrdí, že byl posedlý lososy. Ačkoliv je nejedl, ale lososy si pořád kreslil. O lososech jsme už slyšeli. Jestli byl blázen už dřív, aspoň víme, proč byl tak daleko od lodi bez rukavic. Ano, ale pořád nevíme, kdo ho uškrtil. A proč? Zejména pokud Nunik tvrdí, že to nebyli Inuité. Je tu ještě jedno vysvětlení. Galúpalik. Podle inuitské báje... Oh. Pane, podle inuitské báje je Galúpalik člověku podobné stvoření, které vylézá z moře. Má velmi dlouhé vlasy, ostré drápy, mezi prsty plovací blány a nazelenalou kůži. Nosí ranec a do něj sbírá těla obětí, která pak odnáší. Takže... Zapomeňte na to. Co je kreptrý? Uvědomil jsem si, že my tělo pana Pimbleta máme, zatímco Galúpalik s nimi mizí v hlubinách oceánu. Pitevní nález mozku neodhalil žádnou anomálii, ale rozbor krve prokázal vysoký obsah olova. Olova? Na holení kosti jsme našli husté metafyzální linie, klasický symptom otravy olovem. Skvělé. Další příznaky jsou delirium, poruchy vnímání a někdy halucinace. Jinými slovy, kapitán Bernier si nevymýšlel. Otrava olovem zpravidla souvisí s kontaminací půdy nebo vody, takže je divné, že by to nepostihlo nikoho jiného z posádky. Prý přešel na vegetariánskou stravu. Všechno jídlo si sebou vezl v konzervách. Ty mohly být kontaminované. Jestli byl jediný, kdo je jedl, tak by to tím mohlo být. Dobře. Děkuji, slečno. Paní doktorko? A pane asistente? Já myslím, že jste pro mateřství jako stvořená. Slyšel jsi to? Náš ministerský předseda již poskytl $200,000, ale to nestačí. Proto vás žádám, abyste zvážili přispět na tuto misi. Ale já nechci žádný milodar, mý kanadští spoluobčané. Za svůj příspěvek obdržíte jako výraz díků cenou trofej.
Za $10 vám přivezu nádobu skutečné arktické vody přímo z pólu. To je můj nápad. Prozíravé, pane. A za $500 se můžete stát členem posádky na lodi Arktik. Bezpečný návrat negarantuji. Jak to vět? Tolik má Margaret v té krabici. Děkuji, dámy a pánové. Merci boku. Pane Fruene, dovolíte? Mám naspěch, kapitán mě potřebuje na palubě. Mám pouze jednu otázku. Proč trval kapitán Bernier na tom, že bude pan Pimblet spoután? Protože pan Pimblet byl nevypočitatelný, dokonce agresivní. Vůči kapitánovi? Ano. Měl takový záchvat, že se pokusil vyvolat vzpouru. Vzpouru? Proč? Začal věřit tomu, že nás kapitán Bernier vede do záhuby. Získal pro svou vzpouru někoho? Několik snadno ovlivnitelných mužů. Ale po Pimbletově smrti kapitán vzpouru potlačil a zrádce vyhodil. Dobře udělal. Pane Fruene, nemáte práci? Omluvte mě, pánové. Takhle s nadřízeným nemluvte, pane Filipsi. Já jsem první důstojník a vy pouze třetí. Trhněte si nohou, důstojníku. Vzpoura. Tím má kapitán motiv. Pan Pimblet musel narazit na něco, co ohrožovalo kapitánovi budoucí expedice. Včetně jeho dobytí severního pólu. Arthur Pimblet se pokusil vyvolat vzpouru a proto jste ho nechal spoutat. Byl spoután, protože se zbláznil. Ale také vyvolal vzpouru. Ano. Zjevně protože se zbláznil. Ale některé členy posádky získal na svou stranu. Proto možná zmizel ten jeho deník. Byly tam detaily o vzpouře, které jste potřeboval utajit. Co tím naznačujete? Že se váš přítel stal hrozbou pro vaši expedici. I ty následující. Věřil, že své muže vedete do záhuby. Kdyby se to dozvěděla veřejnost, ohrozilo by to investici vlády do nové lodě. Myslíte si, že jsem zabil svého nejlepšího přítele? Nebylo by pro vás těžké uškrtit ho, když měl pouta a pak zařídit, aby to vypadalo, že zmizel a umrznul. To je vážné obvinění, detektive. To by vysvětlilo, proč byl Pimblet nalezen bez rukavic. A proč jste křičel na Nunika, když na to upozornil. Cítím se dotčen. Jenom jsem se snažil utajit Arturovo šílenství a teď jsem obviňován z jeho vraždy. Pane Berniere, zavraždil jste Artura Pimbleta? Už nic neřeknu. Pokud existuje důkaz, najdu ho. Mezitím zůstanete u nás v celé. Jestli to udělal, proč nám strčil tělo až pod nos? Špatné svědomí možná. Nezapomínejte, pane, že na lodi měl neomezenou moc a proto byl jedním z mála, kdo to mohl udělat. Pimblet měl otravu, byl blázen. Jakou hrozbu představoval? Jakákoliv hrozba je pro kapitána motiv. Dokud nezačne mluvit pravdu, doporučuji ho nepouštět. I když to ohrozí kanadské prvenství na pólu? Pánové, Kanada tam pořád může být první, důsté expozice. Kapitánem byl jmenován pan Phillips. Třetí důstojník, toto vzali hopem. Je sice mladý, pane, ale velmi ambiciozní a říká se, že i schopný. Kdo ho jmenoval? Kanadská vláda. Ta loď je její. Asi je přesvědčil, že to zvládne. Nechápu, že expedici nezrušili úplně. Bernier je světovou kapacitou. Bez něj to nemá šanci. Možná ne. Ale to povýšení znamená motiv pro pana Phillipse. Pane? Pane Blaire? Hledáme pana Phillipse. Tady ho nenajdete. Oslavuje své povýšení. Vy opouštíte Toronto? Ne, já tu žiju. Když je Phillips kapitán, opouštím své místo na palubě Arktiku. Proč? Přes svůj talent je neskušený a moc ambiciozní. Možná je dostane k pólu, ale sotva je dostane naspátek. Proč myslíte? Když kapitán Bernier zrušil expedici po Pimbletově smrti, Phillips na něj tlačil, ať pokračují. Nechci riskovat svůj život pro slávu někoho, komu nezáleží na bezpečnosti své posádky. No, děkuji, pane Blaire. Jo.
Pane Blaire, to je ta kamera, kterou jste pořizoval materiál? Ano. Proč se ptáte? Tohle bude výtečná projekce. Nunix Arktidy na návštěvě Toronta. Mám to tam, dobré. Nuniku? Vy nemáte co dělat? Tak co je? To je moje kinoprojekce, i když s jiným hlavním hrdinou. To nemáte co na práci? George tvrdí, že je to důležité. Už to bude, pánové. Koukněte. Není to pan Nordenskjöld? A večeří s panem Philipsem? Bylo to včera večer. Nový kapitán kanadské lodi s největším rivalem. Zatracení Švédi. Skvělá práce. Gratuluji k vašemu povýšení, kapitáne Philipsi. Děkuji. Jak jste to oslavil? Povečeřel jsem s přáteli. S těmito? Proč pak jste večeřel se švédskými důstojníky, když se máte brzo stát kapitánem vládou financované kanadské expedice? Chtěli se mnou mluvit. A o čem? Jestli nepovedu jejich loď k severnímu pólu. To nemají vlastní kapitány? Mají, ale Bernier je nejlepší na světě. A jako jeho zástupce jsem já druhý nejlepší. A co jste odpověděl? Že to zvážím, ale těžko získají lepší loď, než je kanadský vládní křižník. Vy byste zradil svou vlast. Jde mi o to být na severním pólu první. Ať pod kanadskou vlajkou nebo švédskou. Pro mě jsou jen sponzoři. Toho zrádce by měli pověsit. Možná ano, ale žádný zákon neporušil. To se uvidí. Nechal jsem Crabtreeho prohledat jeho pokoj. Je pravda, že je jeden z mála, kdo mohl odcizit ty negativy, které se objevily při té prezentaci. A teď se snaží z nově získané pozice vyjednávat se Švédy. Pokud ovšem se Švédy nejedná už od začátku. Co když na to pan Pimblett přišel a proto musel zemřít? Philip jste hodí na kapitána, aby získal jeho loď. Pánové, našel jsem Pimblettův deník ve Philipsově pokoji. Zatkněte ho, Georgi. Ano. Vidíte? Nevídané. Co se děje? Pane, Pimblett nebyl blázen. Tedy byl, ale přišel s úžasným objevem. S objevem, který jsem zavrhnul. Tak ven s tím. Jde o potenciální cestu k severnímu pólu. Odvážnou, velkolepou a brilantně jednoduchou. Všichni dobyvatelé chtěli dosáhnout pólu z východu. Podrobným studiem klimatických a přírodních jevů pan Pimblett přišel na to, že severního pólu může být dosaženo ze západu. Beringovou úžinou. A co je na tom brilantního? Bylo to považováno za nemožné. Vzdálenost k nejbližšímu bodu pevniny je moc velká. Teoreticky přišel na to, že pokud vyrazíte ze západu v přesně danou dobu a necháte svou loď uvěznit v ledovém příkrovu, klima a oceánské proudy vás donesou až k severnímu pólu. To zní šíleně. Přesně tak. Ale je to geniální. Jeho teorie se potvrdila, když objevil lososa. Pacifického lososa, zamrzlého v ledu východní Arktidy. Je to stejné, jako by byla zamrzlá loď, která vyrazila ze západu. Ale konečná mapa trasy, jak toho dosáhnout, chybí. Někdo ji z deníku vytrhl. Ten pravý Philips jí má u sebe. Já ten deník neukradl. A nevím, co dělal v mém pokoji. Kde je ta mapa? Mapa. S popisem trasy k severnímu pólu ze západu. Cože? Já takovou mapu nemám. Ale Švédové se o nějaké nové cestě zmiňovali. O čem přesně? To nevím. Říkali, že by se tam dalo dostat ze západu. Já myslel, že i jim přeskočilo. Můj nástupce. Styďte se, že jste se spojil se Švédy.
Takže s tím přišli Švédové za vámi, ne vy za nimi. Tak tu mapu musí mít oni. Ale jak se k ní dostali? Někdo z vaší posádky musel objevit Pimbletův deník, kvůli němu ho zabil a mapu prodal Švédům. Jeden z vašich lidí asi pracuje pro ně. Zrádce? V mé posádce? Ale proč by se Švédové obraceli na Filipse s nabídkou, aby byl jejich kapitán? Oni by kapitána získali a Kanadu by o jednoho připravili. Pak ten zrádce musí být odsud z Toronta, když sabotoval tu moji přednášku. Co to děláte? Promiňte, pane, dokončuji svou projekci. I když vás v tom Nunik nechal? Já bych neřekl, že mě v tom nechal. Jen spolu už netrávíme tolik času. Prý je ho teď plné město. To ano. Jsem rád, že potkává v Torontu nové lidi. Nechápu, kde vůbec spí. Nuniku, kde se touláš? Už jsem měl o tebe starost. Může Nunik být doma u tebe? Samozřejmě. Mně se stýskat. Chci zpátky domů. Ale nevěřím, že s novým kapitán bezpečná cesta. Nový kapitán, pan Phillips je u nás ve vězení. Ne, Derek Fruen teď nový kapitán. Ten první důstojník. Fruen je kapitánem vládního křižníku Arktik. To je absurdní. Fruen je dobrý první důstojník, ale mizerný velitel. To ale neznamená, že jim nechce být. Fruen je ten zrádce. Podrazil mě můj první důstojník. Řekněme, že se dostal k Pimbletovu deníku, zjistil, jakou má cenu a proto ho zabil. Tím, že by vraždu hodil na vás, by pomohl švédské konkurenci. A pak se s nimi podělí o západní cestu. Ale když se stal kapitánem Phillips, bral to Fruen jako křivdu a pokusil se ho zbavit a podstrčil deník do jeho pokoje. A podle Nunika už má Fruen jízdenku na vlak do Vancouveru. Kde sežene novou posádku a vyrazí k severnímu pólu. A získá ho pro Švédy. Byl to zrádce od počátku. Georgi. Pane, tamhle zrovna je. Pane Fruene. Stát! Hejte! Rychle! Stát! Teplá káva! Pardon? Fruene, pospěšte si! Jsem volný! A teď severní pól ukradnu pro Švédy! Dělejte, vy blázne! No. Takže je Švédsko! Budeme je sledovat? Myslím, že ne, Georgi. Stačí nám tenhle. Tady bez toho se k severnímu pólu ani nepřiblíží. Ať je Švédsko! Pane Fruene, jste zatčen za vraždu Artura Pimbleta. A za vlastizradu, ač je Kanada. Pojedeš domů, když je teď kapitán znovu pan Bernier? Ano, moc se mi stýskat. Děkuji za Toronto, Crabtree. Užil jsi to, to je pravda. Něco pro tebe mám. Nunik ve víru Toronta. Můžeš se s rodinou podělit o zážitky. Pan Blair slíbil, že jim to promítne. Děkuji, Crabtree. Nunik znamená polibek. Ne, já dělat srandu. Kunik je polibek. A co je tedy Nunik? To až jindy. Merci! Děkuji vám za štědré příspěvky. Kapitáne, vidím, že vaše kampaň má velký úspěch. Nechcete se přidat k mé expedici? Jsem polichocen. Ne, vy, inspektore, tady detektiv. Já? Ano. Vy jste vědec. Rozluštil jste Arturovi záznamy a byl byste za něj dobrá náhrada. Jestli chcete polárního vlka, vezměte si mě. To já vím, inspektore. Ale kapitán může být jen jeden. A vy, příteli, vy jste také kapitán. Kapitán policejní stanice. Přesně.
kapitáne. Představ si, že mi kapitán Bernier nabídl účast ve své expedici. Neříkej. Ale omluvil jsem se s ohledem na to, že jsem se stal otcem. A jak dlouho taková expedice trvá? 4 roky. Plus minus rok. A kdybys nebyl tím otcem, tak bys jel? A mě bys tu 4 roky nechal? Ty bys na mě počkala, Julie. Oh, ty si tím seš tedy nějak jistý. A když už jsme u otcovství, kde máš syna? Následuj mě. Je to velmi podobný pohyb jako houpání na kolenou. Ještě s tím bez sebe. Aby nebyl. To hopsadlo je povznášející. Jedno by se mi hodilo do pitevny. Proto jsem se strojil 3. Jedno sem, jedno do pitevny a jedno do své kanceláře. Ronald si může vesele hopsat a my u toho můžeme pracovat. To je skvělý otec. Hop, hop, hop. Dále hráli v českém znění Pavel Šrom, Petr Lněnička, Oldřich Hajlich, Aleš Procházka, Marek Holý, Jiří Valšuba a další. České znění připravili překlad Filip Eber, dramaturgie Ladislav Kadlec, dialogy a zvuk Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2017.